Zatočím ovčího beranda. Rychle! My ho nestihnem. Právě uvidíte největšího magora na celém světě, prostě je větší debil, než on není. Už je, kde je ten zaklínač? Zaklínač. Ovčí beran. Tam je moc lidí, to je trápa, budu začet, ne? Už tam je. Loví myši. Je poma. Loví myši. Má novou bundu, jsem si všimla. Musíme jít pomalu, jakože ať se třeba zeptáme až tam někde jinde. Kde je na něj nějaký ksicht? Ovčí beran. Debil, než on. Už je to ovčí beran. Ovčí beran. Já se bojím. Lenka. Lenka. A je mamka. Jo, máme dobré místo. Jdeš místa, kolečka. A já se bojím. Mě zaklíná. Lenka, ovčí beran. To je ovčí beran. To je ovčí beran. Chci zaňal, ať dá nějaké ty ksichty. Jel trolejbus, on ho pustil a on na něj vyplazil, já řík. Musíme jít. Papa, Leninko, jdeme ještě za ovčinem. No? Ne, to dám na YouTube, ovčí beran. Tohle teď spadla. To se spadla, malé, chápeš to? Zařvi na něj nějaké keci úplně, ať se... Ne, nemůžu tady přes ty hrbalky. Auto vendla. Vy taky nebydíme za chvilku kolečka, když... Dostu, já nemůžu ho předjet. Se bojím. Zaklínač. Ovčí beran. Máš hezkou bundu. Auto už je povaspané. Máš novou bundu, že? Beran. Beran, máš novou bundu. Uděj ksicht. Vyplazni jazyk. Vyplazni jazyk. Vyplazni jazyk. Hodně, to je polichocení, no. Ovčí beran, nepěknější nemá. On je už je pod nebo nad Ivanem? Pod, že? Ivan má příčku předposlední. Jo, předposlední. Zázrak, musíme oslavit. Ivan je předposlední. Ne! No? Ty jsi ovčí beran, víš to? Vendl posledně čumítí lidi, jak toho ovčího berana natočíme. Budu pít nějakou splesnivou gořálku, nefuj. Basni ho. Já chci dělat nějaké ksichty, ale úplně normální teď. Ne, víc, vyplazni jazyk, ať je debila. Zastaňu čestitě, aby to dělali. Co? To tě zaklíná. Já se ho bojím. Ovčí beran. On jednou spal v tramvajce, ten chlap. Já ovčí beran.
Nádherné vlasy máte. Chodíte ke kadeřníkovi? Au! Přímo Elvis. No pojďte. No! No, Co to máš na krku? Já sám Co to máš na krku? televizor mám. Ale ne, co to máš na krku? Mám na sadě. Jo, super. Ujíš? Jo, tak se podívat na... Ne, nebudu chodit k těm domů, ne. Ne. Ne, zaklíná! Kde? Jo, tak jo. Tak jdi. Pojďte se mnou. Jdi. Kde? Mám ukážu na televizoru. Tak jdi. Hezko. Tak jdi vepředu, rychle. Velký chlapík. Ujdete, no. A já jsem televizor. Jo. Ujíš mi, no. Tak rychle utíkej. A utíkej, bo vlkodláci běží. Oni tě sní? Ty říci mě odfočil. Na svět. Ale ne, ty vlkodláci běží. Oni ti sní prdel. Já řeknu, no, pojďte. Já musím domů, hej. Jak se jmenuješ vůbec? Hol, Jak? hol, František. Houpa? Hol, František. Hombrčižek? Nevím. Hol, my jsme hol. Holub. Jo, Holub se jmenuje. Holub František. A A kde bydlet? já robím ten díl. V popelnici? Musím domů. Maminka mě volá. Tak Tak zítra před hruškou ve 4, jo? Jo? Ovčí beran, hej, ovčí beran. Beran. František Holub, já je také jméno. A pičo. František Holub. Ty zaklínáš. Ty pedebil. Jo, už je, si dokážu představit ten barak, pičo. Ne, ty by ta lednička, co tady byla před rokem, by se si tam někde dál do nějakou kotku. A bydl v ledničce. Ovčí beran.